Čau. Čau. Kuba. Lukáš, čau. Teší mě. Jaká byla cesta? No nic moc. Jak to? Z Praha Frenštát, to je nejlepší cesta, co může být? No. Není, že? Není. Všichni to známe. Každopádně nebudem to obkecávat, protože Kuba za mnou dneska dojel z Prahy. Seznámili jsme se úplně bizarním způsobem a to tak, že Dejan dal nějakému tvému kámošovi číslo. Michalovi. Jo, Michalovi. A ty ses mi ozval, oba jsme si mysleli, že to je celé úplně jinak. No ale zjistil jsem, že Kuba dělá karbonové díly, custom na auto. A rozhodli jsme se, že spolu trošičku změníme vzhled Eva. Takovým hodně netradičním způsobem. Takže dneska si dělal se svýma kámošema. A dneska jdeme dělat první úpravy na Evu. Takže jdeme na to. Ten naposled, co tam vidíte, je zpět. Dobře, takže teďka se to bude kompletně skenovat a tam nám vyleze. To vyleze v nějakých jenom jakoby obrazcích, ne? To jo, potom je to vlastně v kusech a potom se to musí celý vlastně zpracovat, slepit vlastně dohromady, jo? Protože mu tam vlastně vyskočí z toho jenom kusy. Pak je to na to, dát to na velký počítač a prostě zpracovat. Notebook tohle to neutáhne. Takže to musí vymodelovat už velký počítač. Sprejovali to auto, protože jsme na něho lepili milion bodů a co tady vlastně kluci teďka tak hodinku a půl to dělali, že? No, dělali jsme tady díl, to asi dvě hodiny. Jo, možná? Potřebovali jsme teda nejdřív to nasprejovat, aby jsme vlastně to zamatovali a vlastně ztratili všechen lesk, aby se nám to dalo, aby jsme to mohli skenovat. To už tak zůstane. No, to už bohužel tak bude, no, to se omlouváme. To světlo je top takhle, to bude rozsvítit. No, rozsvítit. Nevím, co ti na to řeknu, můžeš to zastavit. Ok, takže jste to zastříkali, to je nějaká křída, si říkal, nebo něco takového. To je speciální taková křídová barva, která vlastně se prodává k 3D skeneru. A to my to vlastně upravíme takhle, protože vlastně ten skener, jak on bliká, on by vlastně ty jeho vlastně odlesky by si potom nedali správně zase slovit, aby on vlastně věděl, jak ten povrch správně pravit. Takže vlastně kluci si prostě obešli kompletně celé auto a zaměřili si ho přes ten software nějak do počítače, jo. A teďka to budou skládat dohromady prostě. Přesně tak, máme teďka z různých stran prostě takovou skládačku, máme prostě vždycky kus, ten se musí slepit s druhým kusem, máme tady asi 30 GB dat za dnešek. 30 GB, jo. A ty se budou zpracovávat teda zase designérem a budou se vlastně tam odebírat nějaký šumy a takovýhle věci, které tam prostě nemají být. Jasně. Že se to musí celý zpracovat. A potom to bude jako celé to auto a oni začnou jakoby modelovat jakoby tvary těch věcí, které na to chystáme. No teďka máme to vlastně tu dosedovou plochu, jo? A k té dosedové ploše my potom už vymodelujeme zase ty díly, které vlastně na to chceme dělat. A ten vlastně to, co jsme teďka naskenovali, tak to nám pomůže k tomu, že vlastně to všechno bude sedět na tom autě, okay. Tak jak má. A zbytek už bude prostě design, který my ti to nadizajnujeme, pošleme ti nějaký varianty a ty nám řekneš, jo, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, chtěl bych tohle z toho designu a tohle z toho designu, tady se mi rozšiřte a potom my ti ty díly vyrobíme z karbonu. Takže vlastně v podstatě to bude jediný kus na světě. No jasně, bude jenom tvůj. To je styl. Tak jak si řekl. No já jsem na to zvědavý, co z toho vznikne. My teda... Ty odhaduješ kolik, tak 14 dní, než to celé zpracujete, připravíte 3 týdny, něco takové? Záleží, jak dlouho si budeš vybírat. OK. A potom mám teda myšáka a pojedem k vám a budem vlastně z vašich přípravků, které ustavíme na to auto, jo, to ladit. My uděláme modely, modely ti postavíme na auto, rovnou si to prostě projdeš, jestli se ti to líbí, jestli ti to sedí. Jasně. Protože na tom modelu to ještě neúplně pochopíš, že jakoby uvidíš sice, ale není to jako reál, že jo? No jasně. Takže my jednak vyzkoušíme, že ty díly opravdu bez problému na to sedly a jednak, že tobě se teda líbí a pokud ty budeš souhlasit, no tak startujeme výrobu a vyrábíme to už čistým karbonem. Na to jsem sakra zvědavý. Tak jo, já bych dnešní video ukončil. Já jsem kluci hrozně zvědavý na to, jak to bude pokračovat, protože je to úplně vesmír. Podle mě, já nevím, to se tak tahle technologie funguje jak dlouho, moc dlouho ne? To já si myslím, že už to nějakou chvíli funguje, ale funguje to prostě u topových prostě značek, který do toho dotráš spoustu peněz
a není to dostupný prostě lidem, kterým jsou pozemský jako my. OK, to zní fajn. Takže tímhle bych ukončil dnešní první video a uvidíme se příště nejspíš u vás v dílně. Jo. Tak jo, budu se těšit. Čau. Měj se hezky zatím. Čau. Tak se do toho pojďme pustit. Jak vidíš prach, tak on ho má nahoru zvedlý a pak ho má zavřený doleva a nahoru. Já bych to jenom postrčil dopředu trochu. OK, čau. Tak jo, čaute, čau.